The flight from United States was a little bit late. I couldn't sleep the whole night. I can't wait to get to hotel and get some rest. It was a little bit too ambitious for me to accept fight with David on just 11-day notice. I think I showed that I can still be dangerous. I had opportunity to finish him. I think Mate is a very serious opponent, and he's a hungry fighter. I think he wants to prove that he deserves one more chance to fight David. But I don't care about that. I have my agenda, and I came here to do it. I guess it's good that I didn't bring my jacket. I was expecting or hoping that it's gonna be warm. Right now, we're going to Trnava. That's where I'm gonna spend next couple days. Příprava proběhla dobře a na to, že jsem byl jenom 14 dní v tom Polsku, tak to bylo sakra těžké 14 dní. Dneska vlastně nikdo ničemu nebyl k mání, tak jsme si pozvali jenom jedinýho krále v oktagonu, a to je David Kozma. Jdeme kompletujeme sparring. Já ten sport miluju, ale tenhle se poslední 14 dní, to je něco tak hnusného, že potřeba taky ten dálkový ovladač, jak byl v tom filmu, ty vole. Tak přesně kliknout trc, vážení. Asi sparingu už mám vždycky, je to moje největší disciplína, takže vlastně nebaví nic jiného, nebaví se mnou sportu jenom spárovat, takže si to užívám. A to, že prostě jako špička. Nechci bránit Vitehory, když jsem s ním spároval 2 týdny třeba zpátky nebo 3 týdny, tak to bylo horší než dneska. To už jsem ho házel hůř a když už jsem ho chtěl hodit, tak jsem to musel dobře načasovat, abych ho hodil. Tohle doufám bude vítězná 70 a pak se mám tady 2, už na to kašlu. Už končíš kariéru? Ne, budeš. Toto je nový priestor, volá sa Corner Gym. Je to v podstate ako keby taký komerčne ladený gym a my tu máme to privilégium, za čo sme veľmi vďační, že tu môžeme takto trénovať a vždycky sme tu keby sami, je tu kľud. Trénujem každý deň 2-krát len podľa toho, jak cítim, že jeden tréning je nejaký ťažší a jeden taký trošku ľahší alebo technicky zameraný, povedal by som, ale ináč dvojfázovo každý deň. Ale to aj či je zápas alebo není, len hovorím, tá intenzita tých tréningov a to zloženie sa podľa toho mení. Tak má na konte nejaké prehry, ale ja mám na konte nejaké prehry, takže sa obidvaja budeme chcieť podľa mňa navzájom vyšvihnúť. Aj keď ja nepokladám, že tie zápasy som prehral, tak keby rozhodcovia to oznámkovali prehrou, takže obidvaja pôjdeme si chcieť napraviť renomé. Nemenil by som nič na to vyjadrení po zápase s Matúšom Juračkom. Ten zápas som podľa mňa vyhral. Myslím si, že som narobil väčšiu škodu, ale ako keby príde mi to už zbytočné riešiť. Ani v mojom vyjadrení, ani v tom zápase by som nič nemenil. To bolo všetko tak, jak som vtedy dokázal, vedel, vládal. Myslím si, že mám natrénované ako keby v každej oblasti toho boja, tak uvidím, jak to vyrazí v tom zápase. Akože mám nejaké také drobné boliestky, ale akože bez toho sa asi nezhalbiť, si myslím, že žiadna príprava, takže viac menej je všetko v poriadku. Je tak, Ferry? Pekne tak. Nemáš ty najväčšie lítka v hre? Počúvaj. Vieš čo? Tyko, ja ti to neviem povedať, lebo videl som aj Kerteš tam niečo písal, ten koment, že to bol súboj o najväčšie lítka, takže aj on si asi myslí, že má veľké a možno niekto má aj väčšie, ale neviem, komu patrí toto prvenstvo.
Ja si myslím, že niekto bude mať väčšie aj. Ja si ešte myslím, že kto má väčšie? Že Jeremy Kimball má väčšie. Mitrič. A Mitrion. Já jsem se narodil vlastně na Ukrajině, v Alčevsku, což je Luhanská oblast. Pak jsme se přestěhovali v dětství do Brna, kde jsem prostě zažil část svého dětství. Brno miluju, je to moje rodné město a jsem rád, že ho můžu reprezentovat. A dětství jsem měl v pohodě, rodiče se o mě vždycky starali. Měl jsem co potřebu, zažil jsem si je nějakou tulic, že? Ale ve výsledku si myslím, že mě vychovali dobře a snažím se všechno věnovat sportu. Normálně běžný den mám dvojfázové tréninky, kdy trénuju vlastně já. Potom mám nějaký soukromý trénink, kdy vlastně trénuju ostatní. Věnuji si té trenérské činnosti, která mě baví mě něco předávat. Tréninky jsou super náročný. Tak jak se zlepšuje jako zápasník, tak se zlepšuje jako trenér. Pak mám polouvazek v práci, takže chodím i pracovat. Je to hodně, večer se vracím vlastně domů. Přítelkyně občas nedává, ale chápe mě a podporuje. Od soupeře, já si myslím, že on se bude taky snažit tlačit. Nám jde prostě o to zlepšit budoucnost, prostě naší rodině, děláme to jakoby pro naši rodinu oba dva. Chceme se prostě dostat z nějakých podmínek. Určitě. Praví chlapi mají takové uši. Ne, tady boxerský. To jsou ženský uši. Takové nos mají boxeři. Tak. To jsou ženský uši, tady takové uši. Chlapský. Díky moc. V kariéře bych chtěl mít titul, že jo? To chce každý zápasník. A kdo nechce mít titul, tak by asi s tím měl přestat. A titul to je prostě ta motivace, vyhrát ten titul, být nejlepší a pak vnoučatům ukazovat fotky, jak byl děda dobrý. O to nám všem jde asi. 97. Těžká váha. Nacházíme se v Masová kouř, kde nás vlastně Draho a Karel nás pozvali na jídlo a tak jsem rovnou se ptal, jestli můžou jít ty kluci, hlavně David, za ty sparingy, který měl. Jo, já si normálně steak dám, ale bohužel se nedám ranolky k tomu, ale jenom zeleninu, no. A ty si dáš taky ne? Tak co nám Nás bude víc, no. Tak ho dám si. Tak kilo a půl je to. Jo, jak jste viděli, tak jsme si objednali velký tomahawk stařenej, což je vlastně ribeye steak, ale má kilo a půl, takže tady se nějak pošerujeme tady dohromady. Já jsem masový, takže skvělý. Stařený maso je prostě, není nic víc pro mě. A jednou se mi poštěstilo, měl jsem tady Wagyu. A to jsem měl nebe v puse normálně, to bylo bomba. Jo, tak tady to je fakt gigantické, tady nerozvětý úplně.